jeho písničky nebo jaký jiný křesťanský písničky a do radosti. To je pro dušičku pokrm. Duše, protože jak to necháte jenom na televizi a tak, to je málo. To není ten pokrm správný. Máme ho chválit a na jeho chvalách a chvalách jeho lidu on přebývá a tam je radost, tam je pokoj, tam to je. Aleluja. Lubi, zaspívej nám něco. Díky tobě, Ježíš. Aleluja. Amen. Díky tobě, Ježíš. To je ono. Který vládne. Aleluja. Děkujeme, Ježíš. Co ti říká? Normální řeč, ale lidi se diví, budou říkat,
tebou stalo. Ty můžeš vykládat. Ty jsi Bůh, který jsi to Haleluja. O, díky tobě, Pane. My jsme moc rádi, že jsme tady mohli být dneska večer. Žaluji. Haleluja. 4 lidé přijali Pána Ježíše Krista poprvé, to je zázrak. Je nádherný a největší zázrak. Haleluja. Já vám chci dát příležitost zase vás do Božího království, zase vás do Božích věcí. Takže uděláme sbírečku na věci, které na Boží evangelium, na kázání evangelia, kdo chcete dát, tak poběží takový košíček, jsem ho někde tady viděl, tady není, tady je. A kdo chcete dát, můžete svobodně dát, kdo nechcete, nemusíte, je to dobrovolná věc. Takže budeme zase vás do Božího království. A Pán ví, jak to tady bude vypadat do budoucna, ale nám se tady líbí u vás. Takže Pán to bude řídit všechno, připravovat. Amen. Zítra bude Vojtěch Prazeka. Kdyby se někdo styděl dávat do košíčku, tak tam ještě u dveří je taková velká truhla, tam může dávat úplně anonymně. Jinak chtěl bych vám z vás, který jste tady byli na návštěvě dneska, s kterými se ještě neznáme, pokud byste chtěli se s námi vidět nebo zažívat takové věci s Pánem Bohem, já tady mám adresu místa, kde se scházíme, je to v Nymburce. Tuto neděli odpoledne tam máme shromáždění, tak vás srdečně zvu a vůbec vás zvu tak mezi nás. V neděli odpoledne ve 4 hodiny na adrese, která je tady napsaná. Děkuju. Já bych vám ještě rád nakonec zaspíval jednu krásnou písničku, která je taková tradiční křesťanská, kde se zpívá právě o tom, že Bůh má naši cestu v rukou.